sobotu 29. října se v 10. kole Matony NBL utkali svitavští Tuři na domácí palubovce s USK Praha. Ve své loňské ligové premiéře Tuři s USK doma dvakrát prohráli a ani tentokrát se jim moc nedařilo. Hosté byli na hřišti v převaze a po celou první polovinu většinou vedli. Dvě trojky dal Mareš, Stariat měl dokonce pět útočných rozkoků. Po přestávce se domácí v bílých dresech snažili za stavu 31-36 alespoň zlepšit obranu. Přesto se rozdíl stále pohyboval kolem 12 bodů v jejich neprospěch. Několikrát zbytečně ztratili míč a nedařili se ani doskoky a trestné hody. Několik velmi pěkných košů Horáka a George však přece jen na konci třetí části vylepšilo skóre na 43-50. Poslední desetiminutovka začala až nečekaným nástupem Turů. Během první minuty a půl dokázali vyrovnat i zásluhou této nadšeně aplaudované trojky Borise Mena. Hráč USK Votroubek okamžitě kontroval také trojkou, ale za další tři minuty už byli díky Georgeovi domácí ve vedení 60-59. Pak přidal bod Horák, ale následovala další Votroubkova sprcha trojkou na 61-62. Tři minuty do konce. Zlepšená domácí obrana a přesná mužka dua George Horák se projevila přírůstkem dalších 4 bodů. Pak střílel Šotnár z USK a naopak dva trestné hody proměnil Špaček 67-64. Obrana Turů už pak nedopustila žádné překvapení a díky 4 úspěchům v 6 trestných hodech naopak skóre domácích ještě posílilo na závěrečný stav 71-64. Hrdinou dne se stal Boris Meno s 18 body a 14 doskoky, ale fanouškovský standing ovation patří pochopitelně celému týmu. My jsme nastoupili s taktikou ubránit nejlepší tým na trojkách v lize, což si myslím, že se nám celkem povedlo, škoda těch dvou trojek Standy Votroubka v závěru té čtvrté čtvrtiny, ty tam rozhodně jsme nechtěli v tom koši, ale jinak dneska nám ta obrana fungovala a řekl bych, že to byl základ dnešního vítězství. My jsme na Standu Votroubka nasadili Pavla Mruze, protože je to hráč, který se s ním zná, hrál s ním loni ve slovenské lize a myslím si, že to fungovalo, že Pavel mu nedal vůbec prostor, naopak přes něj byl úspěšný, takže si myslím, že tato změna v tom týmu je pomohla. Já bych řekl, že je to hlavně kolektivní výkon v druhém poločase na doskoku, jo, kde královali Meno Horák a výbornou obranu předvedl George, Paček i Miloš, který ubránil prakticky Hrubana. Jo, že když se podíváte, tak nejlepším hráčem soupeře byl Soukup, který vůbec nebyl v základní rotaci. Teď jedeme hrát velice důležitý utkání do Plzně, tak doufám, že tahleta výhra nás nakopla a že si hráči dodají postupného sebevědomí, protože po těch dvou porážkách to na začátku dnešního utkání bylo vidět, že ten tým není úplně v pohodě. Jo, a tohle vítězství by jim k tomu mělo pomoct a měli bychom se v Plzni pokusit urvat vítězství.